pojďme ty kategorii mužů. Na 12. místě Družstvo Kobyly. Na 11. místě se umístil Světský US. Desáté místo Vlastibořice. Na 9. místě se umístili Svěny. Už tam byl? Poznáme. Málo. Čau. Na 8. místě Soběslavice B. Na 7. místě se umístilo družstvo Havlovice C. Na 6. místě domácí Bčko, Čišovice B. Na 5. místě se umístili Vlažany. Máme brambory, 4. místo Soběslavice A. Thank you.
Thank you.